chci rozpovědět, jak to žít. Zkuste to barvá, jo? To je. Já. Tu bílou asi můžu dát prejít. Teďka se čistě soustředím. Čekám na ní, zase prejdu až. Ale vlastně jak jako trošku falešně, protože jsme viděli tvůj profil. Připravme se. Tak se jako hodně Ale já. Dnes máme konec měsíc, proto prejdíme. Otec, mama, vyušťování v reskou. Na seba konštatujem, že jsem neměl vůbec nič. Já jsem sice potřebovala pravítko, ale vymenila jsem ho za bábiku. Ja som síce potrebovala pravítko, ale vymenila som ho za bábiku. Takže vraciame úplne celú sumu. To bylo super. A teďka trošku rukama, jo? Poďme skúsiť Jakub ešte. Takže vraciame úplne celú sumu. Trošičku doprava u sebe. Ještě kousíček malej. Můžeme ho mít i tady z té pozice, jak se hrabe. Akcia. Tak jo, hele, Kubo, ty jsi dobrý. Lili, ty bys to ještě měla nějak trošku chytit, aby se ti to dělalo co nejpřirozeněji, co jo? Auto 4.1. Asi si to Čo? Já. Přelistuješ a rovnou vykoukneš a řekneš to tak. Koukni se teďka jenom očima na kameru. A daj ti vědět, že tam budeme. Rodiče. Bombastika, no jasné. Tak jo, dáš. Rodiče. Jo, aby si to jako vlastně obou jim to ukazuje. Takže prosím tě. Běží zvuk. Akci. Rodiče, tu je zoznam rizik, na které musíme být připraveni. Super, ta byla pěkná, pojďme takhle párkrát. Pojďme ještě, jo? No, na teba jsme čekali. Ty ještě stále nevoláš zadarmo. Tu čítam, že s internetem s rychlostí 100 km... Tlač to už. Klikni na to tlačítko. Hop, hop. Aha, takto. Tu čítam, že s internetom s rýchlosťou 150 mega za sekundu dokáže stiahnuť film do 5 minút. Takže ten internet do auta nakoniec nemusí byť vôbec zlý.